Ahoj lidičky a zlatíčka, vás vítám u nového haul videa. Je to zase z Alze. Objevila jsem na Alze tohleto na můj iPhone. Je to mikrofon na lepší zvuk. Je to vlastně i na ven, i doma. Takže se to teďka spolu tady otevřeme a uvidíme, co se skrývá v balení a jak to vypadá. Tak to vypadá vlastně krabička. Otvírá se vlastně takhle. Myslím. Takhle se to otvírá. To vypadá luxusně. Vypadá to takhle, to balení. Vypadá to fakt super. Jde nějaká krabička, tak si ji otevřem. Jo, tak já už vím, co to je v té krabičce. Tam je vlastně sáček na ten mikrofon. Jako já, že se v tom vůbec nevyznám, jakoby, jo. No, takže páni, bude to hodně zajímavé. Balení tady v té krabičce se nachází takhle sluchátko. To je asi, aby jsme se slyšeli v tom sluchátku ten zvuk. Tadyhle to bych řekla, jo, to se připojí sem to sluchátko. Tady je vlastně taštička pouze na ten mikrofon a tady ten nějaký klip na hraní. Tadyhle to se strká do iPhonea. To svítí zeleně, jestli to vidíte. A tady, což je úplně jakože super, je samotný ten mikrofon. A my ho zkusíme nabít. Tak takhle. Tak mám ten klip, ale počkejte, asi to připla blbě. Takhle vypadá ten mikrofon a tadyhle to se strčí do toho iPhonea. Takže já to teďka zkusím propojit s iPhonem, než se mi vybije. Vyzkouším, jestli ten mikrofon funguje. A jestli to bude fungovat, tak až se nabije telefon, tak budeme na streamu mluvit s mikrofonem. Těším se na to. Jo, a plňte si své sny, žijeme jenom jednou, tak si své sny plňte, protože je to super. Takže ahojky lidičky a zlatíčka. Já vás vítám u videa haulu z Alzy, jak jsme dělali tadyhle tu rozbalovačku. Pracovní jmenovka nesmí chybět. Jenom vám říci, jak jsem vlastně s tím mikrofonem spokojená. Vydržte. Lidi psali, že to je lepší kvalita jak z telefonu, takže pecka. No a chtěla jsem říct, že jako není to prdel tady s tím. Za první to bylo drahý, stalo to nějaký 2090, jo, takže docela drahý, takže mám vás ráda.